zuby. Aha. A slyší, takže jak to vyšší. Klos? Klos. Klos. A i do zuby potom do mobilního dohledu, tak to dám, že to kolik bylo jako tak. A to budu zapisovat, budeme moc ty pány pustit, já bych potřeboval, aby se s tím urychleně vrátili do té mrazíny. Za nás, jo? Za nás ano. Protože tady tomu dáváme akorát. Jo. Rozumíme. Tak, naložit.